Dobré dopoledne, vaše eminence, pane kardinále, milé dámy, vážení pánové, vážení přítomní. Je mi skutečně velkou ctí přivítat vás jménem Institutu klinické a experimentální medicíny na této konferenci, která nám umožní zamyslet se nad tím, co transplantační program přináší našim nemocným, nám jako lékařům, rodinám, všem zúčastněným. Tím nosným tématem dnešního dopoledne a odpoledne je víra. Víra v užším slova smyslu, ale také víra v širším slova smyslu. Víra v to, že darovaný orgán bude sloužit dalšímu příjemci. Víra v to, že tento příjemce bude moci se vrátit do aktivního života. Víra v to, že práci, kterou všichni společně děláme, je smysluplná. A také víra v to, že pokud vše dobře dopadne, tak náš pacient se stává opět členem své rodiny a věří v to, že tak, jak rodina podpoří jeho, tak on může podpořit pak svoji rodinu. Já jsem velmi rád, že se tady setkáváme, protože náš pohled často bývá čistě medicínský a technický. Snažíme se o to, abychom tu medicínskou stránku věci zvládli, ale většinou nám čas nezbývá na to, abychom se chvíli zastavili, ohlédli se a dostali se do určitého duševního rozpoložení a uvědomili si morální a etické souvislosti, které nejen s programem transplantace souvisí. Mně nepřísluší, abych tady více hovořil, protože máme tady vzácného hosta, který je na nejvýš povolán pro toto. Já bych velmi rád přivítal jeho eminenci, pana kardinála Dominika Duku, a požádal ho o jeho úvodní slovo. Děkuji. Já bych si též dovolil pozdravit a popřát hezký ten posváteční den a chtěl bych poděkovat za pozvání a možnost takto vás pozdravit. A přitom tak trochu naopak přicházím s jistými obavami, protože z určitého hlediska, abych hovořil k vám, tak jsem v roli opravdového laika, nikoli odborníka. Ale jak bylo naznačeno, slovo víra má velmi široký obsah a rozsah. Můžeme velmi často hovořit o tom, že existuje víra, která zcela jistě je opřena o důvěru. Tu potřebujeme my, pacienti, když k vám přicházíme. A proto je nesmírně také i důležité, aby i veřejnost jaksi byla informována o vaší práci s respektem, s úctou a svědomím, že jste zasvětili svůj život nesmírně náročnému a těžkému úkolu. Víra ovšem také je chápána jako důvěra v toho, který je. A zde je zcela jistě naše společnost, říkáme zvláštní, často se hovoří, že jsme nejateističtější společností světa. Ono tomu tak docela není, pokud nesrovnáváme některé výpovědi také i procentuálně, protože vezmeme-li Britaniku, tak skutečně zjistíme, že v tom celosvětovém průměru se k absolutní nevíře, ale on je to také víra. K ateismu hlásí 2,5% obyvatel země koule a v našich různých průzkumech, anketách se pohybujeme mezi 7 až 18% těch, kteří říkají, že víra v něco, co přesahuje, je absolutně nemožné.
My ovšem můžeme diskutovat po x letech, zda tedy existuje jakési vědecké zdůvodnění, které bychom nazvali, že věda nám dokazuje, že vesmír je dílem absolutní náhody, že celý kosmos, jak makrokosmos, tak mikrokosmos, vlastně nemá žádný smysl, žádný význam. Víme, že tento pohled je tedy i velmi neradostný. Na druhé straně můžeme ale také se ptát, jaké jsou důkazy tedy pro. Myslím, že víra, která je určitým společným dědictvím lidstva, které je přesvědčeno, že kosmos, tedy jak makro, tak mikrokosmos, je dílem, které vlastně vyzazuje určitý inteligentní plán, určité zákonitosti, ale také, že z něho vyzazuje i určité světlo, které nám pomáhá si chápat jisté souvislosti. Myslím, že pro takové si trochu volnější čtení o víře je i známá kniha žurnalisty Martina Komárka, který se teď trošku jaksi vrhl do jiného světa, ale jeho kniha o víře, bez které vlastně člověk nemůže žít, protože i tak, jak bylo naznačeno, víra skutečně je jeden z faktorů, na kterém je postaven náš lidský život. Ale je to i důvěra, že výjdu a nespadne na mne letadlo, nespadne mi cihla nebo taška na hlavu, tak najednou cítíme, že my musíme mít určitou důvěru i v lidské konání, že tedy automobil, který byl konstruován inteligentními bytostmi a může tak sloužit. Víra ovšem je také chápána jako určitý, tedy i náboženský postoj a pohled na svět. A tak, jak jsem pochopil zadání, vlastně bych se měl dotknout té otázky transplantace, darování orgánů. Z hlediska víry, která je určitým si dědictvím židovsko-křesťansko-antické kultury a civilizace, které doposud žijeme, nazýváme ji civilizací také i západní. Mnohdy bychom řekli evropskou, ale ona není jenom evropská, protože nový svět tvoří jaksi kulturní součást tohoto pohledu na svět, ale také víme, že jistým způsobem se promítají tyto otázky do monoteistických náboženství, ať je to teda z hlediska stází židovství, křesťanství i samotný islám, který měl svůj intelektuální vrchol ovšem jednak v 9. století a musíme říci, že v současné době vítězí spíše, nebo je pozorovatelná ta méně tedy slavná etapa historie islamu. Otázka transplantací z hlediska, tedy bych řekl víry, z hlediska církve, teď trochu musím hovořit za římskokatolickou církev, ale postoje v těch ostatních křesťanských církví jsou obdobné, vychází vlastně z antropologie. Antropologie, kterou můžeme nazvat biblickou, ale víme také, že tato antropologie má i své kořeny v té kolébce lidské kultury a civilizace, to je v tom úrodném půlměsíci, do kterého patří tedy takové ty dvě oblasti, kde vlastně ten vývoj kultury a civilizace také umožnili velké toky. Jednak je to Mezopotamie s těmi toky Eufratem a Tigridem a pak je to Nil. Ovšem, chceme-li říci a musíme říci, že k tomuto úrodnému půlměsíci pak přistupuje tedy helenská, antická civilizace, řecko-latinská nebo řecko-římská. A víme, že když otevřeme knihu knih Bibli,
což není tedy vlastně jedna kniha, ale je to velká literatura, kde se můžeme dotýkat až těch kořenů k samotnému Suméru, čili my jdeme skutečně až k nezbadatelným počátkům zrodu kultury a civilizace. A v této určité pokladnici jsou tedy řešeny otázky, kdo je člověk, kdo je Bůh, co je dobro, co je zlo a jaká je cesta ve svobodě člověka k životu, ke štěstí. A když budete jaksi listovat stránkami Bible, určitě kdo má představu, že čte, bude číst velmi zbožnou a náboženskou literaturu, musím ho upozornit, že bude trochu zklamán. Protože Bible z 85, možná z 90% hovoří o člověku, o jeho problémech, o jeho velikosti, ale i o jeho slabosti. O skutečnostech, které jsou spíše varujícími, ale přesto, budu-li minimalistický, těch 10% je jako červená niť, která říká, že je potřeba být člověkem, kterého Řekové nazývají antropos, tedy ten, kdo hledí nahoru. Nedívá pouze se dolů, nedívá se jenom vlevo a vpravo, ale hledá něco, co přesahuje, co je vyšší. A tam, myslím, je takový ten určitý důležitý bod. Když Bible mluví o Bohu, tak víme, že ho definuje výrazem, výpovědí, jménem. Já jsem ten, který jsem. Což je tedy skutečnost, která překračuje. V naší zemi, kdy velmi často se si dotýkáme této otázky, tak víme, že nám velká část populace řekne, já jsem nevěřící, já jsem ateista, ale něco musí být. A když právě tou knihou knih listujeme a jsme v těch prvních kapitolách, až dojdeme k 15. a vlastně se vypráví o prehistorii izraelského národa, tak jako my máme staré pověsti české a můžeme diskutovat, které z těchto postav můžeme brát za fabulaci pana kanovníka biskupa Kosmy, kterou vytvářel na podkladě biblických zpráv o pravotcích a které postavy mohou mít nějaký základ v naší prehistorii. A s touto postavou je tedy Abraham, který je nazýván otcem třech světových monoteistických náboženství, které se na něho odvolávají. Tak on, když popisuje své setkání s Bohem, uzavírá smlouvu, říká, viděl jsem cosi jako doutnající pochodeň, jako hořící pec. Tím je myšlena malá pícka na tavení kovu. Tehda to byla měď. A další tedy otázka výroby bronzu. Čili najednou si uvědomujeme, že si tato výpověď o Bohu není tak zcela snadná. Ale přitom je tam zajímavý moment, kdy se Bůh setkává s člověkem, tak jedná s člověkem jako s partnerem, jako s bytostí, která si zaslouží úctu, respekt i lásku. A když takto probíháme a postupujeme celá jistě vývojem této velké knihovny, která nejprve byla vlastně ústní tradicí, poetickou, ale i prozaickou, vyprávění, texty předpisů, také ale i texty norem, které hovoří o tom, jak má člověk jednat. Ale důležité je, že tato bytost, která jaksi je jistým způsobem jakoby opečovávána boží rukou,
Přičemž, jak víme, základní výpověď o Bohu zní, že Boha nikdo nikdy neviděl, že Boha si nemůže nikdo namalovat, vymodelovat, že musí stále mít ono veliké vědomí, že je to skutečnost, která člověka jak vnějšně, tak vnitřně překračuje. Víme, že jaksi takový ten niterný vztah Bůh a člověk je nakonec zaklet do souboru svatebních písní. Jmenuje se tedy v tom souboru biblických knih Píseň písní. My to překládáme Vele píseň, což je trošku germanismus, ale je to superlativ, které každý jazyk má svoji gramatiku. Takže jejich superlativ vlastně je vyjádřen právě tím spojením píseň písní. Asi těžko bychom řekli nejpísňovatější, ale znamená to, že to je to, co má největší hodnotu. Kde vlastně Bůh vystupuje jako ženich, izraelský národ, země, Jeruzalém jsou feminina, vystupují tedy jako nevěsta. Myslím, že to je určitý moment, který pak se jaksi promítne do té poslední části, kterou přidalo křesťanství, stoupenci Kristovi, kde je Bůh definován, Bůh je láska. A tak se vlastně vytváří spojenectví vnitřní, nejenom mezi člověkem i Bohem, ale mezi lidmi navzájem. Jestliže ten první soubor, který nám přidal izraelský národ, zákon, Tóra, smlouva, je do jisté míry koncentrován do 10 přikázání, do 10 slov, která mají takový ten apelativní význam, co mám, ale také i co nesmím. A byla napsána tato přikázání na 2 desky, protože mají vyjádřit onen vztah Bůh-člověk. Na té jedné desce jsou 3, která hovoří o vztahu k Bohu, a na té druhé desce je zbytek, který začíná ovšem přikázáním o lásce a úctě k rodičům. Myslím, že toto jsou určité momenty, které bychom mohli i diskutovat, mohli bychom pozorovat. V naší zemi 78% populace považuje toto desatero za důležité. Ne úplně za nejdůležitější považují, za nejznámější považuje naše populace přikázání nepokradeš. Nevím, jak se to pak dá kombinovat tedy s oným problémem korupce, ale za nejdůležitější v životě je považováno přikázání, které jsme si zvykli překládat nezabiješ. Ono zní nezavraždíš. A jistě, že bychom možná potřebovali odborníky, právníky, aby nám vysvětlili rozdíl mezi zabitím a vraždou. Velmi často slyšíme, no jak mohly být války, a nakonec i v Biblii války jsou a jsou i schvalované, jako vítězné války, když zní přikázání nezabiješ. Víme, že toto je mnohem složitější. Je to i složité pro vojenské duchovní, kteří jsou tedy v armádách, a víme, že zbraň tedy zabíjí. Ale víme také, že jaksi obrana, dát svůj život za druhého, bylo vždycky považováno za jako ten nejčestnější a nejkrásnější jaksi projev lidského vztahu lásky. Z tohoto hlediska, když čteme první stránky Bible, ono je velmi často zapotřebí si uvědomit, že tyto jednotlivé, oni neměli knihy. Hebrejština nemá slovo, ani současní židé, když říkají kniha, tak vlastně říkají svitek. Byly to svitky, které se
schromažďovaly, narůstaly, které se přepracovávaly, protože se k ním znovu vraceli, pak se jí překládali do řečtiny a do dalších jazyků. Ale v té první fázi, která určitě není nejstarší, ale je to v oné první kapitole, která tak jaksi didakticky začíná těmi slovy: na počátku stvořil Bůh nebi i zemi. A to slovo stvořil je tak zvláštní, že vlastně je to sloveso, které se používá jenom pro boží výkon. A člověk, my většinou jsme si zapamatovali starší zprávu, která nám líčí stvoření člověka, které tak trošku připomíná egyptské mytologie a mohli bychom říci i celosvětové kosmologické mytologie, kde vlastně Bůh jako hrnčíř nebo jako sochař ze země vytváří ty dvě postavy, muže a ženy, Adama, Hadama, tedy hliňáčka, on je z této země, z prachu této země, překládáme mi, což není úplně správné, to je keramická hlína. A pak je bytost, která vychází z boku muže, Chává, matka živých. Může se nám to zdát velmi naivní, ale víme, že jsme ve společnosti kočovníků, kteří kočují po stepi a měli asi trochu jiné představy o vesmíru a přírodní vědy ještě chodili po houbách a i filozofie se teprve mohla formovat za několik století v antickém Řecku. Ale tato výpověď vlastně vypovídá o jednotě člověka, který mladší zpráva už popisuje zenit člověka, chcete-li stvoření, trochu jiným způsobem, výrazem stvořil člověka jako muže a ženu ho stvořil. Myslím, že my máme velký problém, protože tak trošičku Bible je můj osud, jak přeložit do našeho jazyka. Protože ten jazyk Bible má označení iš, iša, muž a žena. Jenom koncovka ženského rodu vám tedy řekne, jestli člověk je muž nebo žena. Když to překládal svatý Jeroným, velký církevní otec, znovu z hebrejštiny do latiny, tak prostě to použil tím známým způsobem latinského vir a virago a vymyslel si slovo, které pak můžeme překládat jako mužatka, ale víte, že to slovo pak má úplně jiný význam. Kralická Bible použila slovo mužena. Já jsem si dovolil do poznámky napsat, že by se to vlastně muselo přeložit jako člověk a člověčce. Možná, že angličtina by nám pomohla, když má man and woman, ale ostatní jazyky to většinou nemají. Čili tady je ukázka tedy, že Bible ukazuje, že důstojnost člověka od samého počátku je určena jak pro muže, tak pro ženy. I když Bible byla sepisována v době patriarchální společnosti. A tak bychom pak mohli pozorovat, zda skutečně 20. století tedy dalo ženám plně rovnoprávnost, nebo to nebylo jinak. Ale co je důležité v té první kapitole, ona říká, že člověk byl stvořen k božímu obrazu. Dokonce trojrozměrné podobě. A tím vlastně se vytváří úplně jiný pohled na představu Boha, ten, který je, Bůh je láska, nemohu ho vidět, nemohu se ho dotýkat, mohu ho tušit, mohu o něm přemýšlet, mohu o něm i reflektovat logické úvahy, ale co je důležité, že celá Bible vlastně říká, že to, co je lidské, v tom smyslu, to, co překračuje svět senzibility instinktů, tedy to, co je schopno racionality a lásky,
To je onen obraz Boha v člověku. A pak tedy křesťanství přichází s tím paradigmatem, že vlastně v tom rabím Ješuji Nazareta, Ježíše Nazareckého, Bůh stal se jedním z nás. Dokonce se solidarizuje s člověkem. Ne, že Bůh je člověk a člověk je Bůh. Že je v něm přítomen a solidarizuje se s námi. A křesťanství teda předkládá jenom jeden jediný zákon. To je zákon, který dává Kristus na rozloučení při té své poslední velikonoční večeři. A je to zákon, který vlastně zní, jako jsem já měl rád vás, tak mějte se i vy navzájem rádi. V té diskuzi, která je dlouhá, nemůžu ji tady parafrázovat snadně, ale jenom bych řekl, že na otázku, co to znamená, nebo co je vlastně to nejdůležitější, to říká, největší lásku má ten, kdo dává život za své přátele. A tak tedy mířím k té otázce transplantace orgánů, kde ovšem víme, že v rámci vývoje do jisté míry i křesťanství a některé ty náboženské postoje říkali ne. Člověk je tabu, víte, že to byla otázka pitvy, víte, že to teda byla otázka transplantace. Tady asi je potřeba ještě dál se dotknout té antropologie, která vlastně se ptá, kdo je člověk, bytost. Víme, že to setkání semické kultury s řeckou kulturou se jistým způsobem doplňovalo v určitém dialogu. A řecká kultura, především v takovém tom svém vrcholu Sokrates, Platon, Aristoteles, tak měla určité pohledy na člověka. Jestliže hovoříme o Platonovi, tak Platon vidí a definuje člověka jako bytost rozumnou. A říká, že vlastně to, co odlišuje člověka, je princip života, který vidíme v přírodě, ve vegetaci, vidíme ho ve zvířecím světě a vidíme ho tedy u člověka a tak rozlišuje takzvané, někteří říkají tři duše, někteří říkají tři vrstvy. Obojí bychom nalezli a asi ty vrstvy bychom spíš měli chápat, že je jaksi taková syntéza Platonova myšlení. On byl také první, který umístil tento princip do mozku. Před ním tomu tak nebylo, ani po něm to tomu tak nebylo mnohá staletí, protože soutěžili mezi sebou různé orgány, které byly považovány za sídlo toho životního principu, který nazýváme duše, duch. Lidé měli tu zkušenost, že ta jedna z nejstarších člověka lovce, vytečelý krev, vše končí. Z toho pak vzniká i předpis v Biblii, že nemáme používat krve zvířat. Ten předpis jako vychází z představy, že vlastně když já budu používat krve zvířat, tak se budu dostávat do zvířecího světa. Jakoby ze zvířečtí. Víte, že s tím se setkáte s problematikou, kterou jako lékaři určitě znáte, otázka transfuze například u svědku Jehovovi. Víme také, že další představa, a to byla pochopitelná, když se člověk jaksi dostává do určitého emocionálního vypětí, tak pozoruje, že vnitřnosti pracují. A proto se tedy jaksi do těchto vnitřních orgánů umisťovalo. Z toho vzniklo, to je široká představa, že vlastně chceme-li něco o člověku vědět, nebo dokonce chceme předpovídat, tak jsme měli ty játropravce a
Dokonce víme, že i v Bibli čteme, že Bůh čte v ledvinách člověka. Určitě tam nehledal ani písek, ani ledvinové kameny, ale hledá tam jako zákoutí. Oni také považovali ledviny jako za vnitřní pohlavní orgán a tady byla ta představa, že věděli, že život se předává pohlavními orgány. Z toho například se vyvinul obzad a je velmi těžké, myslím, že celý dialog mezikulturní velmi často vlastně je způsoben tím, tou neznalostí určitého vývoje, který je v těch kulturách různý, se vyvinul obzad obřízky, která jaksi měla symbolizovat, že v tom místě, kde sídlí lidská duše, se ten člověk přihlašuje ke své víze, k náboženské a kmenové spolupatřičnosti. V době proroka Jeremiáše zvítězila představa, že vlastně centrem lidské duše, která jako sídlí, je srdce. Ale my, jak si víte, že taky malujeme srdíčka. A protože, jak si víme, když někoho máme rádi a tak dále, služuje nás bolest, to srdce se rozpohybuje. Takže neviděli srdce jako pumpu. Tady trošku se možná usmějete, ale já to hovořím tak jako široce, spíš jenom lidově. A oni ovšem do tohoto srdce nedali jenom emoce, nedali tam tu schopnost lásky, ale dali tam skutečně i sídlo veškerého rozumu. Důležité je ale, že si byli vědomi toho, že vlastně člověk se liší od ostatních tvorů. A tak rozlišuje i Bible mezi člověkem, když ho chápeme zvenku, a když ho chápeme zevnitř. Když chápeme člověka, a tak většinou my se setkáváme s člověkem, je to tělo. Čili v těch textech Bible mluví o tom, ať celé tělo jásá, raduje se. A víme, že tyto funkce asi by řecký filozof nikdy nepřipisoval tělu, ale Bible ano. Ale když hovoří o člověku z toho vnitřního hlediska, tak říká, že člověk je duše. Také Bible mluví o... A teď musíme si uvědomit, že jaksi tato dvě slova jsou opravdu zaměňována. Takže Bible mluví o mrtvých duších. Ale to prostě není gogol a to nejsou tedy podvody podnikatelů, ale oni tak mluví o neboštíku. Je velký problém jako pro překladatele. Když čtete kralickou Bibli, tak v tomto smyslu vždycky ti překladatelé zápasí mezi doslovností a mezi dynamickým překladem. Ale u kralické Bible vím, že skutečně kde je v Bible použité slovo nešama, nefeš, tam potom má kralická Bible slovo duše. Proto také má i doslovně přeloženo. Samozřejmě, že modernímu člověku takto to překládat, jestliže si představujeme duši jako duchovní princip, že jo, tak tam se nemůžeme ničeho dotýkat. V tomto smyslu vlastně Bible hovoří o tom, že existuje jakási téměř nerozlučitelná symbióza mezi tím duchovním principem a mezi lidskou tělesností. Proto ale také člověk není chápán jako v duchu Platonova myšlení, že všechno hmotné, to je prostě pád ducha do hmoty a to není dobře. A člověk, budoucnost člověka je, když se tedy jeho duše, jeho duch osvobodí a dostává se tedy do tého zásvětného světa. Biblický, tedy židovsko-křesťanský pohled právě na základě toho, že vidí člověka v této, jako bych řekl, nerozlučitelné symbioze je, že budoucností člověka je jeho vzkříšení. Protože ta individualizace člověka je právě dána tělem. Tak vzniká i opravdu úcta k tělu.
Proto židovsko-křesťanská kultura, na rozdíl od třeba jiných kultur, nechtěla nikdy kremaci. Viděla, že největším prostě potupou člověka jeho důstojně nepohřbit. Jak si bránila se té představě, že je možné, jak si tu jeho tělesnou schránku rozdělovat, rozsezávat. Tím vám chci tak trošku přiblížit ten problém, proč teda byla, jak bych řekl, do jisté míry ta obrana proti pitvě. Proč tedy určitá část této kultury se stavěla, jak bych řekl, proti transplantaci, protože to chápali, no dobře, ale vlastně ten člověk bude pak úplný, bude neúplný. To je určitý problém materializace, bych řekl, náboženských představ, který je, byl a bude. Protože my víme, konec konců, máme-li přistoupit trošku abstraktnějšímu myšlení, tak ono to bolí. To je osud matematiky a dalších takovýchto disciplín, které nejsou tak oblíbeny tedy. Přičemž na druhé straně víme, že celá moderní tedy technologie kybernetika bez abstraktního myšlení není schopna. I tam vidíte to určité propojení. Z toho důvodu byste našli určitě jistá, jako bych řekl, i záporná stanoviska, když se začínala objevovat transplantace. Ovšem, já jsem naznačil, že existuje trochu ještě jiný princip. A to je ten princip nového zákona, princip, který říká, že největší lásku má ten, kdo dává život za své přátelé. A tento etický princip vlastně otevřel cestu a otevřel také i oči a osvobodil trochu lidi od určité materializace. My víme, že je to velice složité, když v Novém zákoně čteme u apoštola Pavla otázku vzkříšení, tak hovoří o duchovém těle. Když řeknete duchové tělo, tak je to jako kulatý čtvereček, protože duch je zcela nehmotný a tělo je hmotné. Myslím, jako to určitá představa je nesmírně složitá. Ale víte, že moderní věda i fyzika, já při návštěvě toho našeho laserového centra, ne našeho té akademie věd, ale my jsme jim na to darovali pozemky, nebo prodali, pozor, tady jsem lhal. Ale jak říká akademie, velmi solidně a nešpekulovali jsme, a je to, bych řekl, velmi dobrá spolupráce, tak tam se jaksi chovám jako Alenka v říši divů, protože najednou zjišťujete, že kdybychom vystoupili z gravitačního pole, tak vlastně přestáváme fakticky být hmotnými bytostmi. Protože víme, že v těch mikročásticích se dotýkáme něčeho, o čem se nikdy nám ani našim předchozím generaci nesnilo, ale přitom všimněme si, že člověk svým intelektem do jisté míry vytušil tyto roviny. A tak vlastně ta současná doba nám jaksi pomáhá velmi dobře k tomu, abychom i z hlediska náboženské víry a křesťanství chápali úctu k člověku i k jeho tělesné stránce, a na druhé straně, abychom viděli, že tedy darovat orgán rozhodnutím za života, který by to víte lepší než já, že ho dává třeba otec nebo matka nebo někdo z rodiny druhou ledvinu, tedy může se jí vzdát a podobně, to je jedna stránka věci. A druhá stránka je tedy, že dáváme souhlas k tomu, abych tedy po smrti mohly být mé orgány použity. Není něco, co by vlastně narušovalo tento pohled, ale naopak dává to, jak si bych řekl, určité naplnění té nejvyšší etické normy. Existuje tedy, jak si bych řekl, jistá problematika, to budeme upřímní, že je někdy velká diskuze, zda opravdu je vhodné
transplantovat všechny části jeden druhému. Ale tady jako stojím před vámi jako laik a nedovolím si taxovat. To je skutečně většinou diskuze, která probíhá i na určitých církevních sympózích a konferencích, kde se setkáváte vy jako lékaři s teology a etiky či moralisty, kde ano, kde ne. Jak si takovou asi klasickou, bych řekl, otázkou je otázka transplantace mozku. Když jsme si jaksi řekli, že ta symbióza tělesně a duševní je tak jaksi těžko rozdělitelná, tak je otázka, co by to udělalo s člověkem a do jaké míry by po takovéto transplantaci byl tou společností přijímán. Ale to skutečně spíš tedy otázka pro neurochirurgy, který slyšíme někdy i tyto diskuze, kdy zaměnili Hyde Park za hádání, ale za seznamování lidí i s určitými vědeckými poznatky a objevy. Takže měl jsem možnost tak se několikrát takovýto program si vyslechnout. A druhý moment je, v kterém okamžiku můžeme hovořit o tom, že vlastně přijímáme orgán člověka, který je skutečně již neboštíkem. A to je ta otázka smrti mozku. Dotýká se to někdy i té bolestné otázky, která opravdu je velmi těžká. A do jisté míry dochází někdy k vnitřní, jak si bych řekl, debatě velmi jaksi vášnivé. I uvnitř samotné církve to odpojení od určitých přístrojů a podobně, kde, jak víte, není úplně jednoduché, jak si hovořit ano či ne. Myslím, že vy lépe než my cítíme, že jste také vystaveni že tomu riziku, abyste nebyli obviněni, protože podle mě trochu nerozumná móda ze Spojených států, kde nadbytek právníků hledá potom, jako bych řekl, zaměstnání. A je to až jaksi ad absurdum někdy dovedeno. Já jsem při návštěvě našeho kláštera ve Washingtonu, jsme byli prostě překvapováni, že bylo i jaksi návod na to, jak se stahuje roleta na kávovaru, tomu automatickém, byly pokyny. No a byli jsme jaksi přesvědčeni, kdyby to tam nebylo a někdo se opazil, má možnost prostě žádat náhradu od majitele, který jaksi tam provozuje takováto zařízení. Čili můžeme jít úplně až tak trošku do Kocourkova, ale když se budeme držet jaksi té vážné problematiky, chtěl bych nebo dovolil bych si tuto otázku též jaksi připomenout, je to otázka eutanázie, kde myslíme, že zůstává taková trošku neúplně vysvětlená otázka, protože touto otázkou transplantací i té otázky eutanazie se především zabýval zesnulý polský papež Jan Pavel II. Byla to jeho iniciativa, že si byla celá řada sympózií a teda i určitých takových, dá se říct, normativních nebo textů, které bychom nazvali směrnicí, kdy též i on jaksi říká, že člověk má právo na důstojnou smrt. Že když hovoříme o tom, jakým způsobem přistoupit člověku, tak není smyslem, a to je spíš pro debatu i pro vás, udržovat jenom jeho biologický život, ale skutečně život člověka. Protože myslíme, že ta otázka toho setkání nových technologií s tou naší lidskou stránkou vyvolává celou řadu otázek a problémů, kde se nemůžeme opřít jenom o určitou takovou automatickou tradici. Ale důležité je, abychom v té tradici, tak jsem se snažil, té víry, pokud ji přijímáme, a myslím, že je natolik, jako bych řekl, obecná, že je přijatelná pro lidi bez rozdílu konfese a klidně se odvážím i tvrdit bez rozdílu
víry, nevíry, pokud držíme základní etické normy. Protože zlaté pravidlo Ježíšovy etiky zní, co chceš, aby jiní dělali tobě, to ty dělej jim. Myslím, že když si toto uvědomíme, takže máte i platformu, abyste se zhodli i v pluralitě určitých názorů. Já děkuji za vaši trpělivost, ale protože nejsem tu k tomu, abych zaplnil celé dopoledne, tak musím končit. Děkuji.